to volku takhle rozdýchy. Když se mi říká, že domů tě nesu, víš? A to si ani nekakala, trubko. Vím, že to vyšně tak bolej nožičky už. Já už jsem úplně mrtvá, můžu už zabít jednu krabičku. A Roxy. Jo, víš? Co by ti stalo? Ano. Vyčulínku. Maminci. Tyhle se trošku předím.